30. ročník vzpomínkové akce Jáchymovské peklo se uskutečnil ve dnech 17. a 18. května. Při této příležitosti bývalí Muklové, ale i rodiny a příbuzní vzpomínají na desítky tisíc nevinných obětí komunistického režimu, které byly odsouzeny k dlouhým letům odnětí svobody a část z nich strávila dlouhé roky otrockou prací na těžbě uranové rudy v nelidských podmínkách jáchymovských lágrů. Součástí vzpomínkových akcí byla i možnost prohlídky části areálu tábora L a úpravny uranové rudy, takzvané věže smrti, nyní národní kulturní památky v areálu bývalého podniku Škoda Ostrov. Pietní akt zde začal stejně jako v minulých letech muklovskou hymnou. Následovalo položení květin a věnců a proslovy zúčastněných. V hale věže si bylo možné prohlédnout panelovou výstavu místní organizace Konfederace politických vězňů z Karlových Varů. Hlavní část připomínky se odehrála v sobotu 18. května v Jáchymově. U památníku brány ke svobodě byly položeny věnce a zazněly zde proslovy k uctění památky všech, kteří utrpení museli snášet.